Krabice už se u vás doma zabydlela a třeba vám teď v hlavě běží pár otázek. Co když... No tak pro vás je právě toto video. Možná si říkáte, moje dcera ještě nereaguje anglicky. Je to v pořádku. Stejně jako miminka, nejdřív dlouho jen poslouchají, než začnou mluvit. Některé děti začnou opakovat hned, jiné v tichosti sbírají slovíčka a pak vás jednou zaskočí celou větou, až vám z toho spadne brada. Clean and dirty. Perfect. Dejte jim čas, prostor a hlavně pravidelné chvíle na hraní. Čím víc jim dovolíte ponořit se do hry, tím víc z angličtiny přirozeně vstřebají. A jednou si uvědomíte, že už se zvládají rozvíjet dál úplně sami. Jen díky tomu, že jste jim dali šanci to pořádně rozjet, když byli ještě malí. A byli jste u toho s nimi. Boy. Okay, it's a boy. Clean. Pokud dítě komentuje hru česky, vůbec to nevadí. Jen jeho odpověď klidně zopakujte v angličtině. Bez nátlaku a bez neustálého připomínání, že to má říct anglicky. Postupně k tomu samo dozraje. Nejdůležitější je radost. Jazyk se nejlépe předává skrz emoce. A hlavní je, že vás to spolu baví. Každé dítě přistupuje k jazyku jinak a i jeho přijetí se může měnit podle věku, vývojové fáze nebo předchozím zkušenostem s jazykem. Práce s ročním mimčem může být v něčem úplně jednoduchá a v něčem zase složitější. Jinak podpoříte začátečníka a jinak dítě z mezinárodního prostředí. Kdykoliv budete potřebovat poradit nebo získat nový nápad, napište nám na WhatsApp nebo zavolejte. Jsme tu proto, abychom vám dodali jistotu i radost na vaší jazykové cestě. So, do you want to put it to your veggies? Chicken. A chicken? Have you got chicken there? No. Chcete k jazykové krabici přidat pracovní sešity nebo si pořídit knížky a hry, které vám zůstanou už na pořád? Mrkněte k nám na e-shop nebo nám napište. Rádi vám připravíme osobní doporučení. Ve skutečnosti máme toho vždycky mnohem víc, než vidíte online. Prohledali jsme doslova celý svět, abychom našli to co dětem přinese největší jazykovou hodnotu. Vždyť nejlepší dárky jsou ty, které vzdělávají a otevírají dětem nové obzory. A rádi vám to rovnou přibalíme k další krabici, aby k vám vše dorazilo najednou. Sledujte nás na sítích a sdílejte s námi svoje zážitky, třeba i přes WhatsApp. Moc nás těší vidět, jak si hraní s angličtinou užíváte. Nezapomeňte taky mrknout do našeho newsletteru a na blog, kde pro vás pravidelně chystáme inspiraci, tipy a nové nápady. Kolem Have Fun projektu už vyrostla krásná komunita rodičů, kteří chtějí s dětmi zažít něco víc. Zveme vás i na naše workshopy a pop-up setkání. Možná právě tam najdete i nové parťáky na anglické hraní mimo domov. A pokud se vám náš projekt líbí, řekněte o nás klidně i kamarádům. Společně dokážeme vytvořit ještě víc kouzelných momentů pro děti i rodiče.